Čau lidi, já vás vítám u tohoto videa. A tohle bude další Roblox, to video, co jsem říkal předtím, to bylo úplně keci. Nevím, proč jsem to dělal, já to možná smažu. A tohle bude Roblox a nová minihra. Ne Snow Shelling Simulator, mám už nový účet, protože jsem se narežoval a smazal jsem si to. A jmenuji se od teďka Albi123098. Takže si dáme easy, protože hard ještě nemůžem. Jo, a už jsem to docela hrál. Jmenuje se to zombie a tak trochu si dám. To snížím, tak. A mám novýho panáčka. Mám novýho panáčka, ne jak minule. Má kraťase. Hele, už úplně jde, počká. Fast alien. Ne, já to nechci tak. To je prostě zabijte zombíky a různý stvoření. Zrovna tady ten vampire nejde. A já mám M16, jak vidíte, hrál jsem to docela dlouho, celý den skoro. Už mám rank 35. Za chvíli 36. Tak hodíme tam granát. To nic neudělal. No, něco trochu. Ne, ne! Ne! Nezabij mě. Mám molotova. Molotov, no. Ježišmarja. Okej. Okay. Zachu mám rank 1000. Rank 36. A mám tady M16. A nějaký firebrand. Mám 1820 peněz. Něco ještě, o to nevím. Já se teďka musím soustředit. A jsme na horách, nejsme doma, jsme na horách. V Jeseníkách, Vrbno pod Pradědem. A tohle už je poslední den, zítra už pojedem dom. A ještě mám modrý vlasy, jsem to řekl. A ty jsem si půjčil od kámoša. Tady taky hrajeme Roblox, má taky modrý vlasy. A já jsem si to půjčil od něj, protože se mi modrá strašně líbí, moje oblíbená barva. A ten tvar těch vlasů, dobrý. A ještě obličej. Mám jiný. Dobrý, že máte tady nekonečnou náboj, že třeba můžete si dát takhle za sebe. Se to takhle nelíbí. Ne. Takhle to chci. Ok, máme granát. Můžeme tady trochu vystřílet. Hele, on ještě žije. To je drama. Ne, kam jsem to sakra hodil, já jsem úplně... Ok, wave 16, boss jsou tady bossové. Megatank třeba, nebo... King Slime, nebo co? Nebo ten, už nevím. Jsou to je santové, který mají strašně životu. Hele, elf, tank, fast elf. Fast elf, jo. Do, proč jsi ne, teď jsem to pokadil. Teď jsem to strašně. Já nemám žádný granát. Skakej dolů. Oni taky dokážou skákat. Hua! OK. Tohle bude
Tohle bude... jak se to jmenuje? Zombie Attack, no. Doporučuji si to zahrát, je to fakt dobrá minihra. A já vám vysvětlím, až bude po wavekách, nebo nějak tak, nebo teď vám to vysvětlím, já se nechám zabít. Tak. A tady je oko, že můžete spektovat. Tady ty tři čárky je, co si můžete koupit. Můžete jenom takhle postupně, třeba to poslední si až nemůžete koupit, to je minigun, musíte takhle postupně. Jsem si to taky koupil postupně a to další stojí 4000, sniper. Já mám teďka M16 a teď jsem v shopu. Knives. To se vám, to nemusíte platit, ale to se vám odemče za levely. Třeba tady ten poslední to Firebrand. To se mi odemklo od levelu 35, takže nějak před chvilkou a teď mám 37. Ty levely jsou fakt jako rychlý našetřit. Pak je za 50, 75, 100 a až poslední je za 10 000, to nevím, jestli někdy budu mít. Pak jsou zombíky. To červený dole. Pod tím okem, to je, že si můžete vybrat možnost zombíka. Jo. Já mám základního. To se vám taky odemče za levely, ale až budete mít ten level, tak si to musíte ještě koupit. Takže ten první je zombie, to je normálně. Druhý je fast zombie. Pak je explosive zombie, to je, když ho někdo zabije, tak on vybuchne prostě. Sand monster, to je prostě mumie nebo něco takového. Slime, sliz, ice zombie, ledovení zombie, nějaký lava zombie, lávovej, který má strašně životu. A je od levelu 100. Pets. Pety, no normálně prostě zvířátka, no prostě mazlíčci. Pety. Tady jsou taky docela drahý, no. Třeba ten Fonex za 14 000. Já bych to chtěl našetřit. A za jednoho zombíka dostáváte tak 6 korun, nebo nevím kolik. Hele, boss. Alien. Lady. Může držít. Oh shit, co to dělá, ježíš, tady, alien laser, volněj, má 19 tisíc, to je málo, třeba ten megatank, ten má 25 tisíc, všichni střílou teď po něm a nezajímají, oh ne, au, jsem nikdy neviděl, že by udělal tohle. Zase ty shieldy, nebo co to je. O, zase. Dobrý, vychytal jsem. Nefunguje pistol. To je ten štít, nebo co. To nefunguje. Já nemůžu chodit, nebo co. Vem, rychle do něj. 13 tisíc už jenom. Au! Pojď, mečem. Ty to si nezalmeš, on se sekl! Oh ne! Už se odsekl.
Ne. No, game over. Skončila hra. Takže teď se vybírají mapy. Tady to, ta. Pojďte sem, lidi. Jo. Yes. Jo. Přišla k nám. Dobrý, už to je 11 minut, tak ještě možná posledních nějakých 5 wavek. No počkat. Dole 50. Ice Dragon, to chci, ten meč. Já mám teďka tady ten. To je ten Firebrand nebo co. Ten byl od 35 level. Já se pořád držím na level 37. Tak jo, teďka zapneme promote a vysekáme to tady. Nabarvíme celou mapu na červeno. Oh shit, tady je zombíku. Tank fast zombie. Je! Nahoru. Opršit slepá. Oni dokážou skákat. Ten ice zombie se tam zasekl. Tak pojď. Duel. Ne, tohle už duel nebude. Fast zombie. Super speed. Hodil se, okej. Jo, má to. On to nic neubírá. Tak počkám mečem. Dobrý. Jo, level 38. Já to říkal, že to půjde líp. OK. Tak jo. Aspoň do level 40 nebo nějak tak. A tady nejsou žádný zombíci. Co to má být za hru? Počka. O to! White slime, tak. Jsem v půlce. Když si zabijete mečem, třeba ty velký, ten white slime, tak vám dá hodně XP. Takže teď je budu... A i ten meč můžete házet. A mě to nejde moc. A za hod dostanete docela málo. To je jak když střílíte. Takže já budu takhle. A víte, ne, dostal jsem pořád 25. A jako co je to v té hře hodně, když musí to mít 1000. 74%, to znamená, že mám nějakých 740. Jestli zabiju tanks and monstra, tady tím. Ne, ach jo. Co jsem že ho zabil. Jo a teď hraju ze zombíka, to znamená, že musím nehledat zombíka a zabít je.
A musím hledat lidi a zabít je. Hele, tady, já se přidám k té party. Nejlepší je, když si přidáte k party někam a prostě jste s partou. A tak vidíte, jdete po něm. Nevím, proč je tady to trav, když nic neházím. A můžete se aj takhle vyhýbat, aby vás nezabili. Tak jo, já rychle takhle musím se prokouznout k němu. Je mrtvej. Jo, tak jdeme za skupinou. Game over. Tak jo, tohle bude možná všechno. Doufám, že se vám video líbilo a čau!